Brazílii. Vítejte u dalšího videa z válek husitů. Je tu se mnou hráč Assassin's Creed 876 alias Lajgik CV. Yes. Určitě už nahráváš. ne, ty nahráváš. Jo. A ještě v týmu se je s náma hráč Apple SK 4. Hrajeme proti hráčům Alik Har, Veta Xtron CZ, nevím, jestli si to pomrvím, a pak dále hráč Recal, nebo Recal, má tam dvě E, tak dvě E se čte většinou. Dobře, jak Recal 44. Jo. Tyhle, to bude... Ha, on má neskušenou toho. Cože? Kuchaře, proti mě Alik. A já mám jenom naštěstí Piráty Vako, takže... No. Takže naštěstí mi to neovlivní. Si ostatní hráči nahrají. Jo. Čekám na signál. Jak to dám? Já nevím. Stát. Hele, I am ready. Jo, jak je to tady. Takže takhle. Ty dole na levý straně je Apple a ty seš tady. Já nevím, počkej, já si nežil do své armádu, potom to tady to psal, Apple tady, hele, co jde za reta, co? Apple ty hade, co to je za, cože? Co to tam napsal? Počkej, ne to píšou. No v tom chatu. Jo, počkej. Apple ty hade, co je to za retainer? Co to tam dal? Ty hade. Hej, mě někdy tak štve, že ty jednotky, ty formace, že to přeskakuje, ne? Já? Tak blbě. Nepřeskakuje. Jo, někdy, jak to furt to, tyjo, to mi tak leze na nervy. Jary, baví řeholnice. My hero. Jo, to je kuchař. Pojď ty hade. Ty hade. Já jsem v životě neslyšel, ty vole, jako ty hada, ty vole. Ach jo. Bohový míchy dáme dozadu. Bohový řovnice dáme asi takto. Za ně okamžitě. Hej ty, moje hero. Ty máš hero, jsi si vzal teda. No, a ty mám dát na bok, anebo to. Hele. Tyhle je 20. No ne asi, když je dáš na bok, tak... Tak je prostě převálcou z boku. Co tady máme? Prostě meč? Ty seš ve prostřed, jo. Kolik máš ty kavalérie? 4 kusy. Z toho 3 na boj zblízka. Tak to je docela blbý. Co tady to? Dojo meče. Já bych chtěl dojo meče. Takže, anebo na ten bok? Kde oni, a tady to je docela riskantní na tom, takže já půjdu na bok. Tam pojď. A vytáhneme. Počka, co mi to ještě zbývá za jednotky? Jo, Piráti Vako, ty můžu z toho. Ještě tady máme dvakrát na Genata. Mistře, poraďte. No to jo, ty jo. Takže takhle. Nebo tady ty dáme spíš sem, když tak pak. To je katana, kavalery dáme sem. Mnichy na ochranu dáme sem. Ty neskušený, tak běžte tam. Mě to štve, že dřív bylo, že ty mniši, když jsi měl tady ten pro ty mnišské kavalery plus dva, tam, pro ty všechny mnichy, tak to bylo pro všechny. A teď to je prostě jenom, co tady to, jo. Teď jenom, že to je pro... A nevím, kam mám dát ještě schovat tu kavalerii. A jenom tady banzai. Ne, proč mám ten lesíček tak blbě? Lesíček. Proč se tam? Tak ne. Já mám ještě ty jízdní lučišníky, tak ty dám... Počkej, ale ty bych chtěl někam ale schovat docela jako. Máš nějaký lukostřelce, nemáš, viď? Já mám akorát ty jízdní. Jo, a kde je máš? Tady, u tebe.
U mě, super. Tak já dám ty svoje, já dám na stranu. Kolik máš kavalerie u mě? Já máš katana a jary. No, jo. Takže já si dám jedny jary také sem, dozadu, jako zálohu. Kurňa mě štve, že ten Apple nemůže mluvit. Asi jak já můžu za rozumím stejně ty vždycky. No to... Já jo. A ne, ten vždycky... Takový medvěd, ty jo, slyším vždycky medvěda. Diktuj mi, co mám robit. Jak si to prosím tě? Co tam děláš za formace, sakra? Já? No. Takhle nebojujou Ready. správní Tak gentlemani. moment ještě. Musíš bojovat jako správný gentleman. No a já bo a jak má jak asi ty dva linie hezky. Já vás počujem. Žádný obchvat, je prostě přímý útok, Počkej, ty nás přímý přímo. slyšíš? Nás. Počkej, on je na tom. Na Skypeu ještě. On to nepřihlášený. Apple. Tak asi jo, on tam je přihlášený. Já tady říkám, že jak medvěd, že mu nic neslyším. Ještě, že jsem... Cože? Že Apple je na Skypeu, že nás slyší, ne? Ale nemluví. Na Ahoj, to... Apple. Zdravím všechny, ty Assassin 98... Ne, čau lidi. Tak já to odkliknu, tak už dám, ne? Nebo co? Ne, počkej, mě tady nějak zmizely ty formace. To by to tady zmizelo, co tady máš? Hej, počkej, kurňa. Moment. Moment. Momento, momento, mano, nesmrtelný. Máš útok 6, kolik mají, jo, kolik máte mají piráti vako? 15. To je divný. A přitom je tady ten kuchař. Cože? Já mám Pevné taky ticho kuchaře. před bitvou. Já mám kuchyta. Já ne, teď ne, já jsem se dal pryč. Jak jsi mohl? Ale tak můžem. Co? Ticho před bitvou. Ne, počkej, oni ještě říkají, že chcete, nebo já jim to nebudu odklikávat. Tak je tady Počkej, už Apple. jsi to odklikl. Já jsem to, do toho odklik. Já ne. Ne, 48 sekund. 47. On má vepředu tady jary, za ním má svoje katana, vepředu, veprostřed mnichy. O kom to mluvíš? Pak má katana, no Apple, o kom asi jim vole, kolik nás tady je. Pak zase mnichy, takže on má docela vyváženou armádu. Zatím mnicha má tohle a skrytou kavalerii s jary. Útok zblízka, on si dal kavalerii s jary na útok zblízka, kolik mají moje kavalerii jary? 13 a obrana 10 a 40. Takže moje jary by ho dostala, no, moje jary by ho sundala jak nic. Ale tak já jsem, teda já to taky odkliknu. A, okej. Ajajajajajaj. Ale pojď hned dopředu do toho průsmyku. Se mnou, jo? A, sprintuju. Tam ty jdeš. No, a jdu tak takhle. No, co je to o něj postará? Počkat, ale počkat, to je docela blbý. Počkat. Kam ty Ano, jdeš? ano. Ty jdeš sem, ale Apple stojí, počkej, nemůžeme nechat Apple. Hele, víš co, ty rozděl svůj. Ty a co ty stojí proti mně? Hej, nebudu rozdělovat, sakra. Naginata, hele, on má před Naginata. Ashigaru s jary. Za ním má Samurai, no, ale máš ty jízdní lučišníky, tak Mám. až, tak je, máš je v tom lesíčku, ne, doufám. Ne. Já mám v lesíčku tu i kavalery. Dobře, já teď zabírám testatek. Ježiši, já jsem myslel, že to je... Že to je... To... Do prdele. Apple na levé straně ti tady morální dojo chce zabrat. Združníka Naginata, to by si neměl nechat. Kurňa. Do prčic, takže asi A jde mi takhle. statistika, kurňa, já musím dopředu, já musím dopředu. Tak rytku, Já ježiši. ho jdu obtěžovat. Ty jo, já jsem zapomněl tady na toto. Hello. Great guards. Počkej, tady jde s tím, proti Appleovi jde. Tak mu tam pošlu tu. No, trochu se to... Já. Trochu se to hry, že? Ne. Ale Malinko. už střílí. Co je tohle z toho, jo.
ty jsi jim dal tu formaci. Počkej, to Ano, jsou na provaj. střílejte na samuraje s katanami. Počkej, on po mně bude vysílat jízdu. Možná, že se chytne. A pak bychom ho mohli rozdrtit, víš co? Jo, já mám tady, já mám katana. Počkej, možná, že katana se chytne. Kavlery. Možná, že se chytne. Oj, stopujte, oj, stopujte. Jo, chyt, už jde po nich, myslím. Nech ho ochutnat vítězství. Ano. Uí. Proč si ho minul? No, tady dáme knihy. Dáme jary. A sakra práce, tady nečumě... Tak, sakra gademy, tu točte na ně, kam jedou? Asi jde do útoku proti mě. No, já tady musím, tyjo, ale... Kopí formace, sem. Bojové řeholnice. Pomoct jim. Takhle. Já jdu taky proti němu do útoku. Upipí. Počkej sem. Střejte na generála. Zautoč po něm tou kavalerii, máš v lese. Jo, co to je? Jo, sorry. Ty, já jsem úplně v prčicích. Zase tě tam trošku obchází. Warcry za půl hodiny, ty vole, za půl hodiny, za půl minuty. Půl hodiny. By ses nedočkal. Ne, ne. Aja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 j
ty s tím mečem, ale to bylo... Sej mi to avatara blbýho. Na ně. Jak je na tom Apple? Jak je na tom Apple? Nevím, ale já jsem tady už... Apple dostal na prdě. Apple ho totálně vyklešil. Apple? Jo, Apple úplně. Apple je úplně kaput. Já jsem si říkal, že tady ty černé jednotky, no, tak to bylo kvůli Apple, jo? Že mě ne, tady... bylo to Apple. Nevadí Apple. Ale já jsem to tady vydřel, já tady bojuju. Moje pěchotní. No, ale teďka na mě chtěla toho jízdu. Ne, já jsem mu vykleštil totálně pěchotu a teď vaši blbci na nás posílají na mě tu vaši jízdu, sakra. No, na mě taky šel ten... Tady ten černý na mě taky poslal tu svoji jízdu. Počkej na mě, teď jdou ze všech strán, jak já to mám dělat. To je normálně, to je hele to, to je normálně, se to nějak kouše. Oho, to je normálně to, statečné srdce tohle z toho, ale jak se to pěkně seklo. To znáte ten nahlad. Počkej, to by to taky seklo. Že by bylo, co, že by někdo vyskočil ze hry? Jo, určitě někdo musel. Uče Apple. Apple. Tak jsme dostali pěkně na prdel. Ne, já se ještě držím. Já jsem... Ještě drží ale... polovina mý a Grand Armée. Já jsem dlouho to Shoguna strašně nehrál, teda jako. Nevadí, ale já tady mám ještě jednotky, ale jsou trošičku rozházený. Jo, ale už to fachčí. Jo, už to fachčí. Všem byl vyloučen ze hry, jo, Alik. Co? Jo. Alik byl vyloučen ze hry. Nevím. Dělejte, máme ještě šanci. Troška, dovolně. Nějaký ten... Počkej, jde? Ještě tady vykletu. To být... Zatečné srdce, držte se. Motivovat všechny jednotky. Ty jsi jakej? Ten bílej. Jo, ten bílej, jo. Já tady. Tak ukáž. To už všichni já měl. Nebojte se, držte se, ještě se vykletou. Tak chci vidět, jak ten nodači, jak usekne tvýmu hlavu. Usekni mu hlavu. To je vždycky nejlepší. Ty varo, ale ty mý hrdinové ty to tam řežou. Tohle ten můj hrdina taky. Ty máš šanci. Mý hrdinové přišli jenom o dva muže. Hele. GG všem. Jo, yeah, GG, no. Fuck GG, to je good game, man. Good game. No a už se to všechno na mě sesypalo. Hele, ale hrdinové drží, hrdinové tě přišli ani o jednoho muže. Hrdinové to rasej! No, hrdinové ještě nepřišli ani o jednoho. A co to máš za hrdiny? Ty katana? Hero? Jo, ty varo, ještě nepřišli ani o jednoho. Ty to tam řežou, ty varo. No to jsou tady ty s těma žlutýma přilbama, jo? Nebo ty bílý no. Úplně. No, a už je, už. Já jsem už přišel veškerou. Vole, tady vůbec nevím, tady jsou zelený, modrý, bílý, žlutý, já bych nepoznal, kde je vůbec kdo. Zase nebyl to tak, teď to bylo trošičku... To, naše hlavní posila. Tyjo, no tak, já jsem to tak dlouho nehrál. To šugra. Už to nejsem tak dobrý, jak jsem byl. Ty jsi držel, Apple tam nějak dostal nějak rychle. No mě potom posralo to, že mě s tou kavalery, já jsem zapomněl na tu svoji kavalery úplně, já jsem... Jak jsem teďko pařil toho Napoleona a ty medievaly prostě, tak... No, to... tak v Napoleonu mi nepotřebuješ kavalery. Tak ale, tam si vezmeš ale... ty, udělej square formation. Na tu jednu square formation může nepřítel. Potřeba třeba tři kavalerie, ale pořád ta jo. Square formation to udrží. Jo, neříkej. Že v tom dart modu, hlavně když tam dám kavalery, která mě zabije, který padne tak 30 mužů a pobije tak 400, tak jako docela dobrý bych řekl.